myslel, že fotbalisti jezdí na nějaký zimní soustřední na běžky občas, ne? No to jezdívalo. To bejvávalo, teď už běhají zase spíš. Aha. A kdyby se viděla, tak bys to taky zakázal. Tak to mají fotbalisti moc rádi běžky. No, on se teda vždycky zeptá, kdo umí na běžkách, tak kdo umí, tak jde třeba, jako, jo, ale už se to dělá míň a míň. Jako. Za Karla Jarolíma to nějak? Za Karla Jarolíma jsem chodil. A bylo to dobrý, jo? Tak já uměl jenom klasiku, já jsem neuměl jako, prostě, bruslení. Jako bruslení, takže jsem vždycky dobíjal poslední za třema půl hodiny a podezíral mě, že se flákám, ale... No já klasiku taky nemám ráda, já jenom skateu, to jo, je takový no. lepší, nebo rychlejší, prostě rychlejší, člověk má pocit, rychlejší, no. že vyvíjíš nějakou no, jako no. energii a posouvá tě to dopředu, ale u té klasiky prostě a jsi skoro na místě. Furt. Přesně tak, přesně tak, no to mi nevadilo jako úplně, jako, ale... Teď nevím, jestli ví vůbec Marek, že Eva nemá ráda klasiku. Vím, to vím moc dobře. My jsme, to byla jedna z našich prvních výprav na běžky a když ale... jsme byli po pár kilometrech, jsem jí musel říct, že se pro mě přestane vracet. My jsme jeli oba dva na skejtkách, ale já jsem na nich jel poprvé, protože Eva to má ráda, což mi řekla hned, takže na no. klasiky nikdo nedostane. No. A ona je teda fakt dobrá i na těch skejtkách. Ale ne, já jsem byla fakt pomalu, ale Mára prostě jel pomalejc, takže se mě bylo blbý, aby jsme jeli odděleně, tak jsem se vždycky po chvíli otočila, vrátila jsem se k němu a takhle jsem jezdila. No, on mi pak... to nebylo tak blbý. Že Marek ujel 10 kilometrů a ty si najela 55 kilometrů. A on pak, Evi, nevracej se prosím, tak už jsem pak jenom jela.